Pokračuje
důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení.
411 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 15 minut, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Train delay announcement. The train LE number 411 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 5:16 p.m. going on to Bohumín is about 30 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 873 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov. Pravidelný příjezd 17 hodin 18 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 873 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov. Pravidelný příjezd 17 hodin 18 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Osobní vlak číslo 71-75 společnosti Leo Express ve směru Králíky odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 17 hodin 28 minut. Zpoždění rychlík číslo 893 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Společnosti Leo Express.
84 Slováci.